Pro Hanču a Vaška? Pro Hanču a Vaška. Pro Hanku a Vaška. Pro Hanku a Vaška. Hanka, Vaška, Hanku. Pro Hanka, aha. Kde to dneska jsem? Ahoj. Ahoj. Takže na zdraví. Takže s tačkou. Jako musím se přiznat, že mi trošku bolí ruka. Děkuji. Za to jenom, že stojí. Protože vlastně kdo nedojde. Oni nepřijeli, no. Tak to tak zběde. Ale tak však, víš co, když tak ty si vem dvoje, tam si tak vůbec ještě... Táží se tedy nejprve tebe, Hano Pospíšilová, zda si dobrovolně bereš zde přítomného Václava Šimka za manžela, zda ho budeš ctít a stát při něm dobrém a zlém, ve zdraví i v nemoci, v bohatství i v chudobě, a budeš ho milovat do pásky. Říká to poslední. Táží se i tebe, Václave Šimku, zda si dobrovolně bereš zde přítomnou Hanu Pospíšilovou za manželku, zda ji budeš ctít a stát při ní v dobrém i zlém, ve zdraví i v nemoci, v bohatství i v chudobě a budeš ji milovat, dokud vás smrt nerozděl. Ano. Stvrzením vašeho sňatku a připomínkou vašich slibů, ať jsou vám vstupní prsteny, které si prosím vzájemně na vlet. Tak jsme to netrénovali. Je mi ctí, že vás nyní mohu prohlásit za muže a ženu. Můžete si prosím dát první novou manželství. A všichni se líbáme teď! Všichni, kluci, kluci! No.
zdravím. Ale Johnny to zhasl, já to kouknu. No už to bude, ještě. Už to jde. Svatba, co? Já myslím, že to budeme dlouho pamatovat. Ani mám tě rád a bylo to tady super. A Martin, pojď mi se něco řeknu. A jo, tady whisky a už je toho moc, takže už nic neřeknu. To je všechno. Už to uzavřel tuto akci. Takže trada a klobouček.